Staňa, vítaj. Ahoj. Takže prosím tě, já se často zeptám, jaký máš ty vztah k Vacenovicám? Vztah je takový, že moje maminka se tady narodila. Byla rozená Brhlova. Aneška Brhlova. No a jezdíš tenka, ty býváš kde? Prima. Teď bydlím v Žeži u Prahy. Čas nás tam zabavl. No a jezdíš senka pravidelně do Vacenovic, nebo? Jo, jezdím pravidelně, protože nahody, nahody, nahody. Nahody, kořeny, příbuzné tady máme. No a co říkáš na současné Vacenovice? Prosím? Co říkáš na současné Vacenovice? Jak vidíš obec, jak zrůstá, jaká je dědina? Hele, mně se to jako tady, jako lidi, když můžu srovnat, když jsem bydlel ve Slezsku, jo, na severní Moravě, nebo teď jsem v tom Řeži tohle, tak tady ta věc, já cítím jako, že ta obec tady více žije. Jako takový, je to víceméně u sebe, jako stmelené věc. Rozumím. Než někde čeká, nebo na severní Moravě. Co se právě zeptat u vás, jak to je? Jsou tam takové akce, jak jsou u nás na Moravě? Tam? Děláme tam, máme tam takovou, říká se tomu, polepšovna ducha, no, takové tyhle, a bývají tam každý týden, každý víkend nějaké akce. Koncerty, tohle, třeba o prázdninách tam bylo, protože v Řeži, jak je výzkumný ústav jadrný, tak tam je třeba i dost Moraváků. Tak tam byl moravský kroužek, který učinkoval, takže venku amfiteátr, zábava, takhle prima, jo. No a teďka teda v těch Vacenovicách, vraťme se do Vacenovic, a máš tady teďka ještě někoho v těch Vacenovicách, jezdíš za někým do Vacenovic, teďka primo je tady, žije tady někdo v těch Vacenovicách? Jako jestli to mám přibuzné, jako jo? Ano, mám tady dvě tetičky a bratance a sestřenice. To je pěkné. Že to je pěkné, říkám, že to je pěkné. Jo, takže nás to udržuje jakoby, jako rodinu. Jako, že pořád má nějakou takovou sílu nebo něco, tady přijde a se stýká, jo? A na ty hody prostě se musí ta rodina sovat. Takže dojedeš na hody v pátek a odjedeš v pondělí. Pondělí jedeme, v pátek jsme přijeli, pondělí odjíždíme po hodkách. A pocity jsou jaké? No výborné. Jako, to je jasné, jaké pocity, to je jasné. Já nevím, jak to vyjádřit ty pocity, ale jako... Yes. Prostě to jinde nezažiješ, jo? Jak na jižní Moravě nebo někde. Takové hody, krojované, tohle. Je to... Vždycky jsem si říkal, kdybych tohle, tak bych chtěl být tam. Jako takové... Kdybych nikde jinde, jo? Tak bych se usiloval sem. Tak, a co ti brání? Co ti brání? Řek, co mě k tomu dohání? Co ti brání k tomu, aby se zůstal do Vacenovic? Jsi ženatý, nejsi ženatý? Ne, jsem svobodný tohle. No, tak. A mně se líbí prostě veškeré třeba věci kolem. Mně se líbí ty věci třeba kolem vinohradu, tohle, jo, ten folklor a tohle. Prostě, když jsem byl na severní Moravě, tam něco takového nebylo, ten folklor a takové, jo. A když jsem sem s maminkou jezdil, tak prostě se mi to líbilo, ale nejezděte někde 200 km folklor. No, to je jasné. Já jsem cítil, že to by mě bavilo, kdybych tady byl, jako klub, tady. A i teď, jako... Ale máš tady koreny? Mám tu kořeny. To je důležité.